máš? Tak dej sohem. Tak házíme. Další. Další. A pojď. Obocník do kapsy. A jdu. Házej. Krátkej. Další. Dobrý, pojď. Ale jedu. A bacha jsou tam. A jdi. Rozhlídnout a pořádně. Bacha. Jdi. Nalevo, na tebe. Střílej. Dál, rychle, střílej. Jde za tebe, mina. Ve okně. A jdi. Duchovka. Tak si lehni. Dobrý, opač si ránu ještě. Si hraní na noze, od miny. Rychle. Běž. A jsou tam dva. Zničit. Jdi. A pojď. A střílej. A pojď. Dobrý, druhýho. A pojď. Dobrý, pojď. Ale jedu.